Tak my jsme čekali těžký utkání tady na malém kladenském ledě a bohužel jsme chtěli tady líp začít. Jo. Nám se nepovedl začátek utkání a vlastně někde do půlky třetiny jsme dostali dva góly, prohrávali jsme 2-0 a určitě jsme chtěli dneska vstoupit do toho utkání jinak. Jo. Připravovali jsme se na to, že domácí budou mít výborný pohyb a bohužel říkám, nezachytili jsme ten začátek tak, jak jsme chtěli. Potom teda v druhé třetině si myslím, že se ta hra už vyrovnala, dali jsme kontaktní branku, takže tam si myslím, že jsme do té třetí třetiny šli prostě ještě s velkou šancí to utkání tady zvládnout, vyhrát, ale bohužel soupeř potom si pomohl přesilovkou, přidal další gól a my jsme tam už dokázali jenom snížit. Ale myslím si, že dneska ten zápas jsme ztratili paradoxně už v začátku utkání, kde prostě to Kladno mělo lepší nástup do utkání a dostalo se do toho dvoubrankového vedení a to si myslím, že potom vlastně rozhodlo o celém tom utkání, protože my už jsme celý zápas jenom dotahovali a nakonec Kladno zaslouženě vyhrálo. Já souhlasím tady s kolegou, my jsme měli dobrý vstup do zápasu, dali jsme dva góly, bohužel v 10. minutě, pokud jsme ty dva góly dali, tak jsme úplně přestali bruslit, ta hra se srovnala. Ve druhé třetině se ten obraz té hry úplně změnil, Liberec se hejbal o hodně líp, měl lepší pohyb, my jsme jim darovali spoustu šancí, byli jsme pod tlakem furt. Podržel nás brankář, Liberec snížil, že jsme do třetí třetiny, pomohli jsme si gólem přesilový hře, který nás trošku uklidnil, bohužel. My další tři dáni obdrželi gól na 3-2 a potom už jsme to prostě upojovali. Poslední dáni, kolik to bylo 12-14, jsme prostě upojovali, vyhazovali jsme puky ven a prostě jsme nakonec upojovali. Bylo to vítězství, které my jsme potřebovali. Takže já to budu hodně zdát základně. Moc děkuju, individuální dotazy. Až Petr Český rozhlas, já se chci zeptat, jak moc sledujete vy třeba trenéři i tabulku a pracujete s psychikou hráčů, když vlastně jste se dotáhli na ty týmy před váma a pak přišli.